V rámci tady, takže ty čízy. Takže tisícovka, to tady všechno dneska otevře. Na městě, nebo ne všechno, ale tu sekci Starý zlý historik. Prvních 40 posádek přibližně pojede po 30 sekundách přes rampu. Takže to bude trochu. Tady ve městě, ale samozřejmě posádky pak bude čekat ještě celý den na odnění na nejbližších rychlostních zkouškách. Máme ty mladší s tisícovkou si nebo něco méně legendárně voutem než 630, které ale taky dokáže poskytnout hodně zábavy. Takže právě vstoupili Ondřej Mozola a Kladila v těch zadních větracích otvorech. Je to krásný, ale to totiž. No a je to tady poslední auto, které nám přijede čilou.